Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Terezie Taberiová, Petr Oliva, René Slováčková, Jakub Sajc. Doktor Zhor, nové příběhy. Hvězdné nebe, druhá část. Špatné heslo. Tak. Špatné heslo. To snad není možné. Rodné příjmení matky Obermozrová. Nejdůležitější den v mém... 17.3. potvrdit. O, zatraceně, to není pravda! Lízo, co pak? Já si nevzpomínám. Pořád je všechno pryč. Tak si teďka dáme snídani a pak uvidíme dál. Pojď. Já se z toho zblázním, vždyť nebudu na konci světa. Ale dávej na sebe pozor, prosím. Už jsi skončila? Jo. Každé ráno hned po probuzení ti zavolám. Tak, ty si promluv se Zuzanou. Jedeš se mnou? Ne, pojedu na kole. Musím být fit. Čau. Čau. Nevyhrála jsem v minulém roce v loterii. Proč se ptáš na tohle? To oblečení, co jsem měla, ty džíny, svetr, kabát, všechno, jsou to drahé značky. Vzala jsi do hlavy, že to prostě chceš zkusit a koupila si to v takovým tom second handu. V second handu? Jo. Já? No jo, prostě tě to tak napadlo. Poznala jsem někoho? Ne, zlato. Vůbec nikoho. Dej mi to. Ty radši ještě odpočívej. Jen to nech bejt. V koupelně je nová sprcha a střecha pořád není opravená. Ale kromě sprchy a střechy, něco se přeci muselo změnit i u mě. Byl to vlastně celkem klidný rok, ne? Taky si myslím. No tak, vždyť vás znám. Vy mi něco tajíte. Měla jsi nehodu a potřebuješ klid, zlato. Všechno je v pořádku, opravdu. Jo. Jdu se projít. Ty jsou pro mě? Je mi líto. Já si dám říct. Ani náhodou. Ty jsou pro Zuzanu. Jo, rozhodl jsem se, že budu Zuzanu, Sofii a taky Tima, že je budu odteď podporovat. Potom jí zavezu.
Jen doufejme, že mu ty kytky pomůžou. Pane Manfelde, co pro vás mohu udělat? Jen bych chtěl vědět, jestli jste neslyšel něco o Líze. Telefonoval jsem s její matkou a ta říkala, že se na jejím stavu zatím nic nezměnilo. Já to bez ní nezvládnu. Ano, pane Manfelde, teď jsem dorazil do ordinace. Musím zjistit, co tady hoří. Když to stihnu, zastavím se. Doktore Gruber, já to nedokážu. Jak říkám, zajedu za vámi. Promiňte, jste v pořádku? Ano. Jen můj stav není zrovna moc dobrý. Promiňte, ale tohle je soukromý majetek. Já tady jenom hledám vzpomínky. A kdo ne? Víte, před rokem jsem jednou v noci pozoroval meteorit. Jak právě jsem dopadal. Sem? K nám? Ne, tam. Kousek dál, tam na to pole. Aha. Hnedka jsem tam běžel, abych ho našel s termokamerou. Smím? Ano, jistě. Je krásný. Že ano. Je nějak cenný? Přijde na to. Je pěkně těžký. Ano. Je to slitina železa a niklu. Jeho hustota. Tady je. Má cenu. Jenom pro nadšence. A pro mě. Když jsem našel místo dopadu, potkal jsem tam jednu mladou ženu. Tento malý kámen byl miliony let na cestě vesmírem, jen aby se tady, na této planetě, mohli potkat dva lidé. Může to být náhoda. Zní to jako pohádka. Vám vážně není dobře. Tamhle je náš dům, můžete si odpočinout. Ne, díky. Ne, díky. Žádný problém. Musím už jet. Vy a ta žena, jak to vlastně dopadlo? Zamilovali jsme se do sebe. Nedopadlo to dobře. Obávám se, že ne. Mějte se.
Tak, Lízo, jaká byla procházka? Potkala jsem chlápka. Říkal, že kousek odsud loni prý spadnul meteorit. Jo, jo, to je fakt. Pravda. Ale nebylo to nic velkého, pokud vím. Já nevím, ale to setkání bylo zvláštní. Že si sem troufá. Doktor Gruber mu určitě řekl, že to pro Lízu není dobré. Argot! Nedělej hlouposti, prosím. Paní Ungrová, právě jsem dorazil k panu Manfeldovi. Kdyby přijel váš muž, tak o tom vím. Díky, paní Ungrová. Doktore Grubre? Pane Manfelde? No, byl jste u ní? Vůbec mě nepoznala. Nebylo tam nic, prostě nic. To jsem vám říkal. Musíte být trpěliví. A především, můžete to ještě zhoršit. Rozumíte? Jo. Takhle si představujete zodpovědnost a starostlivost, jo? Vždyť přece moc dobře víte, co říkali doktoři. Pane Ungre, klid, měli bychom se pokusit vzájemně pochopit. Já jen chci, aby se držel dál od mé dcery. Já vím. To se vám náramně hodí, že jo? Že si Líza na nic nepamatuje. Potom, jak jste se tenkrát hnusně choval. Jak jste na ní tak příšerně tlačil. Já, no tak, vy, to nejlepší na rozdíl vy jeden nelido, víte, co mi můžete? Tak dost. Pane Manfelde? Nic jsem neudělal vůbec. Na zadním sedadle mám kufřík. Doneste ho. Pane Manfelde? Jo, dobrý. Pojďte. Krevní tlak je moc nízký. Tohle vám trochu pomůže. Tak. Díky. Dobrý. Já počkám venku, ano? Zatlačte si na to. Měl byste jet na kliniku. Ne. Ne, v žádném případě nepůjdu na kliniku. Budu tady. Víte, logicky vzato je to přeci pro Lízu takhle nejlepší. Nechci, aby tohle všechno zažívala. Měla by být šťastná na statku rodičů. Vy vážně věříte, že by Líza chtěla, abyste tu byl sám? Je úplně jedno, co by chtěla. Nemá žádné vzpomínky. A já už ani nechci, aby si mě pamatovala. Paní Ungrová trpí těžkou amnézií a my bychom měli udělat všechno pro to, aby se uzdravila. Jste fantastický člověk. Víte to? Jo. Ona si nezaslouží, abych po ní tohle všechno chtěl. Selhání pro vás v úvahu nepřichází. Odpočiňte si. Tak co? No, nejspíš záchvat slabosti. Prostě se jen moc rozčílil. Jak jsem byl v kuchyni, viděl jsem tam spoustu medikamentů. Mimo jiné leukocystem. Jo, jeden můj dobrý přítel zemřel předloni na leukémii. Byli jsme se ženou s ním, když umíral. Pan doktor Manfeld je těžce nemocný, že ano? Jo. On zemře? Jo. Můj bože. To je síla, čím si musela Líza projít. Podporovala ho. A musíme udělat všechno pro to, aby se zase vrátila. Myslíte tím, aby přihlížela, jak on umírá?
opravdu umře? Jo. Je otázkou, kdy. Víš, jak to bylo tenkrát s Paulem. Doufání a obavy a najednou je konec. Takže to je to, co doktor Gruber myslel, když mluvil o Lízině zraněné duši, že jo? Jo. Ona tu situaci prostě neustála. No, takže v podstatě pomáháme své milované dceři, aby se pomalu vrátila zpátky do zlého snu. A kdy jste mi to chtěli říct? Prohlížela jsem účetnictví. Statek je na mizině. Už celé měsíce. A proč tak klesl obrat v odběru mléka? A když už klesl, proč nezredukujeme stav dobytka? Tohle bych nikdy nedopustila. Tedy, víš, je to tak, že jsme my dva měli jisté neschody. Tati, plánovali jsme, že stavy zvýšíme. Na to si ještě pamatuju. Měla jsi něco jako krizi. Všechno na statku si začala spochybňovat. Ale proč bych to měla dělat? Proč mi neřeknete, co se mnou dělo? Halo? Tady Líza Ungrová. Myslím, že jsme se dnes dopoledne potkali. Ukazoval jste mi ten meteorit. To jsem byla já. Jo. Správně, samozřejmě. Volám, protože jsem u sebe našla vaši knihu. Okamžiky ve věčnosti a byl tam lístek s číslem, které zrovna volám. Jste tam ještě? Jo. Jsem pořád tady. Tam se proto, že... Jestli jste mi dal svoje telefonní číslo, proč jste pak dělal, že mě vůbec neznáte? Já... Dokážu si to vysvětlit tak, že jste byla na nějaké mé přednášce. Taky se tam prodávají mé knihy. Příležitostně také dávám autogramy. To... Omlouvám se, jestli jsem vás dnes nepoznal. To je... Ale to není autogram. Je to vaše soukromé číslo. Jen si říkám, ta mladá žena, o které jste vyprávěl. Nebyla jsem to náhodou já? Haló? Ne, ne, to nejste vy. Byla to jiná žena. Nerad to přiznávám, ale občas mě ženy... Po některých akcích žádají o číslo. Já to vůbec nechápu. Musíme se znát. Ne. Evidentně tady jde o omyl. Je mi líto. Ale už musím končit.
Svatého. Zavolám hnedka doktora. Zdravím, pane doktore. Dobrý den. Je nahoře. Přesně. Přesně na ledvinách. No, máte taky horečku, takže vás vezmu do ordinace a uděláme ultrazvuk. Mohla by to být i reakce na kontrastní látku, kterou jste dostala na MRT. Mně se teda fakt nic nevyhne. Přijdu o paměť, volám cizím chlápkům, jejichž číslo neznám a... Něco si ověřím. Ne, teď pojedeme do ordinace. Já vím, bude to chvilka. Dobře, počkám na vás dole. Šéfauský meteorit. Pozdravy z vesmíru, v Šéfau dopadl meteorit. 17.9.2015. Poznali jsme se ten den, kdy ten meteorit našel. 17.9.2015. Vítejte, Lizo Ungrová. Tak přeci. Naše Líza tomu panu doktorovi Manfeldovi telefonovala, ale on řekl, že ji nezná. Volala mu, takže si na něj vzpomněla? Ona jen čirou náhodou našla jeho číslo. Ach tak, no to... A mimochodem, můj manžel mi řekl, jak je na tom. To je příšerné. Ale Líza je teď u nás a my na ní dáme pozor. Přesně. Je důležité, abyste věděli, že může dojít k tomu, když se pacienti dostávají z amnézie, že se rozpomenou na dobu před amnézií, ale nikoli na to, co se dělo v průběhu amnézie. To znamená, že se může stát, že si Líza nebude pamatovat na dobu, kterou s vámi právě teď tady tráví. No ale... To... Vy jste mě obelhávali a vy taky. Všichni jste mi láli, sakra! Lízo! Zlato! Lízo! Jste za ním, že jo? Lízo! Co pak? Mluvila jsem s doktorem Fischerem, gynekologem paní Ungrové. A co říkal? Rozumím, to perfektně sedí. Díky. Nebojte, postarám se o to. Zdravím.
Nevypadáte dobře. Ne. Proč jste mi lhal? Proč jsem... Byli jsme pár, vy a já. Byli jsme spolu. Zamilovali jsme se, bez hlavě. A já jsem ta žena, o které jste ráno mluvil. Já! A ten den, kdy jsme se poprvé setkali, byl den, kdy jste našel ten meteorit. Já to vím. Tak proč jste mi lhal? Četla jsem maily, co jsme si psali. Psala jsem, že chci jít za svým srdcem a že se hádám s rodiči. Jo, to je pravda. Byli jsme zamilovaní. A pak těch mailů ubylo, ustali. Přestěhovala jsem se sem. Žili jsme tu spolu, že? Proč jste to neřekl? Co se potom stalo s námi? No, je to tak, že jsme se rozešli. Jo. Před několika týdny. To nebylo to lehké, ani pro jednoho. A protože vás to emocionálně tak zasáhlo, rozhodli doktoři, že vám prostě bude líp, když si na to nejdřív nevzpomenete. A proč jsme se rozešli? Ty chtěla si prostě zpátky k rodičům. Na statek. Tady ses už necítila dobře. Teda bylo by asi lepší, kdybyste teď zase šla. Lízo! Zavolejte sanitku, rychle! Sanitku! Slyšíte mě? Pane Manfelde, to je dobré. My se o ní postaráme, ano? Posaďte se. Bude to dobré. Martine! Alexandře? Líza Ungrová. Jo, před 4 měsíci měla zánět močových cest. Byla u gynekologa, dostala antibiotika, gynekolog ji poslal ke specialistovi, tam ale nedošla. Přesně tou dobou měl doktor Manfeld první chemoterapii. Teď v sanice jí totálně klesly vitální hodnoty. Má chronicky oslabené tělo. Pokud symptomy vyhodnotíme... Tak mluvíme o sepsi, co se z ledvin rozšiřuje do zbytku těla, takže multiorgánové selhání. Je to možné, ale doufejme, že ne. Teďka se o ní postaráme a použijeme všechno, co máme. A až to uděláme, zbývá jen modlit jedno. Modlit se. Jdeme. Pane Manfelde? Nevypadá to dobře. Doktor Gruber se obává těžké otravy krve. Líza je silná. A vy jistě taky. Ach tak, no dobře. Když je to tak, tak už nebudu rušit. Prostě Zuzanu pozdravuj a... předej jí to. Jo, to rád udělám. Čau. Čau. Jo.
Ahoj. Ahoj. To byl ten nejlepší nápad vzít si den volna. Ah, krása, děkuju. Ty jsou od Hanse. Oh. Jo, chtěl se ti totiž omluvit, že zase tak vyletěl. Mně se taky omluvil. Prostě tě jenom prosí, abys měl dál být v kontaktu se Sofí tak jako doteď. Je to milé gesto, ne? Jo. V pořádku? Jo, jo, já... Jen jsem dostala e-mail od starého kolegy. On vede kuchařskou školu ve Vídni. A ptal se mě, jestli tam nechci začít učit. Teda, ta škola je v podstatě první liga. Páni. Jo. A nepřemýšlíš snad vážně o tom, že tu nabídku přijmeš? Ne. Jen jsem si říkala, třeba by bylo osvobozující začít něco nového. Jen ty a já a Sofie. A jaké to bylo v dětském domově? Martine, neuvěřitelné. Už jsem ho našel. Koho? Pokračovatele rodu. Jens Torben Schmidt. To není žádný pokračovatel rodu. Je úžasný, vypadá skvěle, má skvělé způsoby, vlastně už je hotový. Musím běžet. Ale tohle... Pokud chcete ještě někdy do něčeho zasahovat, tak mu rozmluvte toho Jense Torbena, jasný? Alexandře! No, tak co říkala? Nic, dal jsem ty kytky Timovi. Hostinec má zavřeno. Zuzana prý potřebuje trochu klidu, říkal. Uhodla bys, co mě před chvílí napadlo? Co když Zuzana odsud odejde? S Timem a se Sofí? To by přece nikdy neudělala. Ahoj. Ahoj. Nešlo to dobře, co? Ne. Poslyš, mám takový nápad, jak vyřešit situaci ohledně bydlení. Jo? A jak? Promiňte, že jste museli čekat. Bohužel se potvrdilo, že Líza má těžkou sepsi z důvodu přechozeného zánětu močových cest. Infekce z ledvin se rozšířila do celého těla a způsobila těžkou otravu krve. My snad to dostaneme pod kontrolu. Dali jsme jí okamžitě léky a musíme čekat. Zkrátka musíme mít trpělivost. Smíme tu zůstat? No, kdy budeme vědět víc? Doufám, že v průběhu noci. Můžete zůstat. Jak bude něco nového, dám vám vědět. Martine, vstávat. Co? Paní Ungrová je konečně při vědomí. A? Vzpomíná si. Pane doktore. Paní Ungrová, no, jak je vám? Jakž takž, co? Víte, co se stalo? Měli jsme autonehodu. Tomáš a já jsme byli u vás v ordinaci. Jo. A pak si vzpomínám, že jsem byla v sanitce.
A nic jiného? Dobře, fajn, no jo. Doktor Kahnweiler říkal, že Thomas je v pořádku. Je v pořádku, že? Ano, je v pořádku. Čeká venku. To není fér, že umře. Ne teď. Měli jsme spolu tak málo času. Vaši rodiče také čekají venku. Co to chtějí? Dělej si starosti. Můžu být upřímná. Kašlu na ně. A ani je nechci vidět. Dobře. To jim mám říct? Jo. Tak jo. Fajn. Kdy jste s rodiči naposledy mluvila? Přibližně. Před rokem. Když jsem se stěhovala. Před rokem? Doktore Grubre, já teď bych ráda viděla Thomase. Jo. Takže ona si na mě zase pamatuje? Jo, zase si na vás pamatuje. U Lízy se hrálo roli více faktorů. Za prvé ten šok z vaší diagnózy, autonehoda a samozřejmě taky důsledky toho přechozeného zánětu močových cest, což jsme naštěstí zvládli. Takže můžu jít za ní? Ano, můžete jít za ní. Ale my za ní přece taky můžeme, ne? Paní Ungrová, jak bych vám to řekl, ona si na ty poslední dny nevzpomíná. Vysvětloval jsem vám, že když se pacient dostane z amnézie, nemusí si na dobu amnézie vůbec pamatovat. Takže ona je ve stavu z předamnézie, kdy s vámi byla ještě rozhádaná. Ale musíte jí to přeci říct, že byla zase u nás. Ale to by nemuselo pro vaši dceru být dobré. Protože my jsme toho názoru, že je lepší pacienta odchytit v době, kdy byl před amnézií. Paní Ungrová. Pane Ungre. Pojďte taky. Se mnou. Moment. Doktore Grubre. Ano. Děkuji vám. A pokud jde o vaši statistiku ohledně mé délky života, za 10 let mám totiž rante s jednou kometou. Spolu s Lízou, o to se nedám připravit. Hodně štěstí. Že jsi zase zpátky. Já taky. Co tu děláte? Říkala jsem, že vás nechci vidět. Lízo, uklidni se. Tví rodiče a já měli jsme trochu času, když jsi tady ležela. Rozhodli jsme se držet pohromadě. Co? Všichni. Opravdu? Nás s maminkou moc mrzí, co se tehdy stalo. A my... My budeme tu pro tebe. A pro doktora Manfelda. Jo, to...
Budeme. Haló? Haló? To jsem já. Obstarala jsem si od správce druhý klíč. Aha. Vlastně je škoda, že už spolu nebydlíme. Jo, to je fakt. Ale je to tak lepší. Ty patříš na statek a já teď bydlím tady. Nájem je na 2 měsíce zaplacený, ne? Jo, jo. Dlužím to tvojí rodině. A tobě tak nějak taky. Jo, to je od tebe milé. Ale já myslím, že mě dlužíš ještě o trochu víc. Na českém znění spolupracovali překlad Blanka Dobrá, dialogy Pavel Vondrák, zvuk Milan Blažek, produkce Tereza Hůžvicová, Leoš Lanči, vedoucí výroby Kateřina Malá, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Michal Michálek. Ve studiu Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2017.